Chytrý telefon Bonino Eco QS má 4,5-palcové IPS display a je dual SIM. Najdete v něm baterii o kapacitě 1800 mAh, slot na mini SIM a micro SIM a k tomu ještě na paměťovou kartu microSD. Po zapnutí telefonu se vás zeptá na PIN kódy každé SIM karty. Ve stavové liště vidíte jejich aktuální stav signálu. Při příchozích hovorech jsou obě dvě SIM karty aktivní. Pokud z jedné SIM karty jste přijmuli hovor, druhá SIM karta se druhému volajícímu hlásí jako nedostupná. Pokud se hovor ukončí, jsou obě SIM karty opět přístupné. Při odchozím volání máte možnost, zda preferujete jednoho nebo druhého operátora, anebo se vždy dotázat při akci, kdy si vyberete, z jakého čísla volat. To samé platí i v aplikaci SMS, kdy si můžete opět vybrat, kterou preferujete, anebo že se chcete dotázat. V nastavení si můžete vybrat barvu pozadí sítě, název sítě, můžete nastavit svoje telefonní číslo. Dále můžete preferovat, jakou akci pro každou SIM kartu preferujete. Datové připojení umí pouze jedna SIM karta naraz, tudíž musíte taky vybrat, kterou preferujete.